na hřišti budem. I takhle by se dala upravit známá lidová pranostika. V dubnu se totiž i s nadstavbou odehrálo ve Fortuna lize celkem 6 kol a tak vybrat 9 těch nejhezčích branek bylo tentokrát hodně náročné. Ale povedlo se a my vám ty nejlepší góly za chvíli ukážeme. Ještě předtím vám ale musíme prozradit, kdo se postaral o nejkrásnější březnovou branku. Téměř 50% z vás hlasovalo pro Jubu Dramého. Zlínský záložník se předvedl v utkání proti Pardubicím. I jeho precizní rána do šibenice pomohla Ševcům ke 3 důležitým bodům. Hlasovat o nejkrásnější gól měsíce můžete pomocí formuláře na webových stránkách www.o2tvsport.cz. Na každého 50. typujícího čeká balíček O2 TV Sport Plus a také 2 vstupenky na vybraný zápas Fortuna ligy. Přehlídku dubnových branek otevírá plzeňský útočník Tomáš Chorý. Ten Viktorce důraznou hlavičkou zařídil bod v důležitém utkání se Slaví. Slovácko i letos čeří vody v horních patrech tabulky. Zásluhu na tom má také pracovitý záložník Marek Havlík. Tomu byla odměnou krásná trefa do sítě olomoucké Sigmy. David Douděra se v závěru základní části Fortuna ligy rozstřílel. Jeho branka proti Českým Budějovicím po zásluze aspiruje na nejkrásnější gól měsíce. Jan Krop patří ke svátečním střelcům, ale když už se trefí, tak to stojí za to. Proti Slávii zaznamenal první branku v sezóně, a to ještě svojí slabší pravou nohou. Jon Moskera trhá soupeřovi obranu svojí rychlostí. Střelecky se dokázal prosadit proti Baníku, kdy obloučkem překvapil zkušeného brankáře Slezanu Jana Laštůvku. David Buchta pod Tomášem Galáskem ožil. Proti Jablonci využil zaváhání obrany a rozhodl o tom, že všechny 3 body zůstaly doma. Hradec Králové je ve svém azylu v Mladé Boleslavi hodně nepříjemným soupeřem. Přesvědčila se o tom i Slávia. K její překvapivé porážce přispěla gólem i zimní posila Otroků Jakub Kučera. Ondřej Kůdela se jako střídající hráč snažil v zápase s Hradcem Králové zachránit, co se dá. V závěru zavelil do útoku krásným Angličanem. Na body to ale tentokrát se šívaným nestačilo. Václav Jurečka bojuje o korunu krále ligových kanonýrů. Vysněnému cíli se přiblížil v duelu s Baníkem, ve kterém i díky této samostatné akci zaznamenal hat-trick. Na závěr ještě připomeneme způsob hlasování. Pro vaše tipy je připravený formulář na našich webových stránkách www.o2tvsport.cz. Na každého 50. typujícího čeká balíček O2 TV Sport Plus a také 2 vstupenky na vybraný zápas Fortuna ligy.